A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je zlatá olympionička Eva Samková. Eva Samková, pokud jste to někdo náhodou neviděl, jezdí, jak já říkám, na prkně. To je správně. To je správně, že jo. A jezdí ďábelsky. Já jsem s váma zažil pocity hrdosti jako dlouho ne, že náš závodník byl tak daleko, že ho kamera vůbec nezabírala. Oni se věnovali tomu houfu zoufalců. Tak v tom finálu už to tak nebylo. Ne, ale bylo to krásně. Já jsem říkal, co dělat. Tam jí máme, co dělat. My se tady můžeme podívat na takový kousek, teda na tu medaili, že jo, to miluju já. Jako, jaký jsem s tím měl nervy, to vám ani nebudu popisovat. Ale bylo to něco úžasné. To nám stačí závěr. Tady jsem to ani nesešlapovala na max, protože to nebylo potřeba, takže tam jsem jako byla tak na tři čtvrtě, no. Na tři čtvrtě? No, to protože když to sešlápla úplně na max, tak zase doletím krátka, ohraním a dopadnu na vršek, což mě zase zpomalí, takže to člověk musí přesně dávkovat ten pohyb, jako aby ten to vycházelo. No a co je horší, ty boule nebo ty zatáčky? Pro mě asi zatáčky, jo. Ty boule jsou v pohodě. Zatáčky jako občas jdu šmérem, takže to moc jako... Šmérem? No, jako smykem, že to najdu čistě smykem. Že jako chytnete šméra, jako. Právě nechytnu, právě rovnou začnu pro jistotu ve šméru. Když jo, vyjdete radši do šméru, aby nedošlo, jako, že byste jí minula tu zatáčku. Já nevím, nebo proč že byste to vlastně dělám, no. Jako ono samozřejmě i je to čistě bezpečnější, ale jako ze začátku jsem jezdila to špatně a učím se to teprve jezdit jako správně. No tak učíte se slušně se zlatou medailí, že jo? Docela pohodě. No a co jste dělala, že jste zraněná zase? No, to byl předposlední svěťák, protože po olympiádě bylo asi 14 dní volno a pak jsme vyrazili na svěťák. Ten byl docela taky jednoduchý, krátký a malinký věci, protože tam nebyl vůbec sníh. No a byla tam jedna blbě postavená část a já jsem teda udělala chybu, protože jsem to hodně sešlápla právě a zároveň ještě, když to bylo blbě postavený, tak jsem vlastně trefila vršek boule a koplo mě to dolů a roztočilo mě to. Vršek boule a pak vás to kopne, no to je jasný. No, takže jsem si zlomila kotník. A když vy se odrazíte, skočíte a teďko, kam je ideální teda dopadnout, když tam je boule? Jako do toho kopečku dolů? No, do sjezdu, do dopadu. No já, že příští rok, abych věděl. Jo, tak... Čili když je tam ta boule, tak přes ten hrbo... A musíte tak doprostřed, aby jako zase není potřeba to přeletět dolů, no. Chce to jako tak... No úplně dolů ne, taky by se mi mohlo zlomit prkno, ne? No, tak záleží, že se třeba nezlomí. Ne. Nebo jako když máte dobrý, tak by se neměl zlomit. Prosím vás, a četl jsem pak nějakýho amerického snowboardistu, který říká, že to tam bylo dost divoký pak jako. A jak se jmenoval ten snowboardista? To možná to najdu. Jako, že párty pak byly divoký, nebo co? No, jako na těch pokojích nějak. Jo, takhle. Já nevím, já jsem jmenoval se, no Kocemburg se jmenoval, Kocemburg. Jo, ten vyhrál vlastně, no. Já vám řeknu, co říká, no. Jo, ze začátku byl klid. Ale než jsem odjížděl, bylo na pokojích po nocích poněkud hlučno. To u nás asi ani ne. Počkejte, já ho dočtu, Kocenberga, nebo jak se jmenuje. Kocenburga. Poněkud hlučno, probíhal tam divoký sex. A to všichni tvrdili, že si napětí uvolní až poté, co odvedou nějaké výkony. Tak už asi měli po závodech, no. Já nevím, asi měli po závodech. A on Kocenburg je nějaký suchoprt, ne? Nebo co? Asi závistivec trošku, ne? Asi jo, tak já nevím, ty Američani to mají třeba jinak. U nás byl jako klid. U vás byl klid, jo. Ale my jsme byli spíš unavený teda z těch závodů, já nevím, jak oni, ale my jsme spíš pak spali po závodu. Ona taky bylo, prý jste byli na baráku s Bulharama, takže tam to asi nebylo takové. Ale většina jsme byli my, Bulhaři měli jenom pokojíček jeden. Ale ten kocem byl nějaký jako suchý, ne? Já ho neznám. Neznáte, vůbec, ne? A oni ty Američani jsou takový soustředěnější, ne? No, pro ně to asi znamená víc, já nevím, oni jsou taky jako vždycky hrozně soutěživí, až
moc nejvíc. No soutěživý můžou být, vy pak vyhrajete a pak je uvolňovačka napětí. No, no. Tak třeba oni právě to napětí měli, myslím. Oni jsou furt v napětí, no, no a pak celý střepenělej jede, že jo. Takže mu to nejde. No a taky se neuvolní, takže pak ty dřepy a tohle všechno samozřejmě vázne. No, koukal jsem, prosím vás, vám dali doma jako dárek koně, že jo? No, no, Pepina. Pepina? Pepin se jmenuje. Pepina? No, ten. Jo, proto jste dostala od města jako? No, no, mamka, oni se ptali, volali mamce domů, tak město se ptalo, co jako by mi tak mohla dát, tak máma říkala právě, že jediný, město, co si přeju. No, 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 jediný, jo. Co si přeju, že jsem vždycky chtěla koně. No, tak oni to začali nějak zařizovat, pak teda jako záložní plán ještě měli saxofon, to jsem teda ráda, že to nevyšlo, protože jo, to už musel, no, protože jako za první saxofon si můžu koupit taky, a, nebo sama. A no koně taky si můžete koupit sama, to jo. To jo, ale tak ten kůň je lepší než saxofon. No blbíš. To jo, ale musela na něj hrát. No právě, že ne, já už nehraju dlouho, takže jako radši jezdím. Ale koně, to vás baví pořád. Kůň je super, no. Jo, a nechala jste si ho teda? No, no jasný. Tak no. Já jsem, on pochází ze stáje, ve který už dlouho jezdím, takže aha, už takže, je tam rok, takže zůstal vlastně doma. Takže vy ho znáte trošku. No, no, no. A saxofon už teď ne, jo? No mám ho doma, ale mě to nějak moc nebaví. Jenom na Vánoce musím hrát, ale. A vy na co hrajete na Vánoce? No tak nějak, já to ani nevím, mám vždycky nějaký etýdy, vytáhnu se, kde hraje na klavír, tak vždycky něco jako dohromady. Nebo máma je na tom taková fixovaná, ale... No. Maminka chce takovou idylu, že jí děti na Vánoce zahrajou. No, přesně, no. No to chápu, ale takže vy to vlastně jenom kvůli tomu držíte, jinak už ne. No, mám ho jako doma, teď si mám koupit nový, mě furt nutí, že dokud jako mám pana učitele, já jsem hrála v Lidušce, takže dokud pan Kobr jako žije prej, takže A pardon, kolik je panu Kobrovi? To já nevím, no, tak jako důchodce. Nemám. Jo, důchod. Pán. No ne, takže je možný, že celý život budete hrát na saxofon, ale to nevadí. Jak vy to děláte, když vás tam jede ten houf, tak tam je to nejnebezpečnější. Takhle, když jim ujedete, to se mi zdá nejbezpečnější. No, že jim odjedete a oni se tam potlučou. Já měla ale... jako instrukce takový, abych odjel rychle. Jo, to je dobrý nápad, nebylo. To bych vám řekl taky. Já bych vám řekl taky, hele, jeď. Vypadni od nich. Aby to nebylo nebezpečný a tak, ale... No ale tam, co se tam dá dělat, jako tam se řídíte hlava, no, nehlava, ne? Je to rovně právě, no, co nejvíc jako... No rovně jedete všichni, ne? No právě někdo si přibrzdí, že se lekne, že jede za čtyřma lidma třeba, tak si přibrzdí, nebo takhle, takže nejlepší je jako být v klidu a počkat, protože dost často je dobrý se držet za tím člověkem, člověk no. Získá rychlost a pak někde na rovince ho předjede a... No dobře, a co když on sebou flákne, ten přede mnou? No, tak to pak člověk v té situaci řeší. Někdo umí přeskakovat i prkno a tak, ale... No, ale nevím. Pak se stane, že vyjedete a do vás vrazí, že jo? Jo, ale tak u nás, holek, se to moc nestává. Oni jsou taky opatrnější a moc spolu nejezdíme. Ty kluci jsou vyrovnanější, takže jo. Jezdí spolu víc. Že my jsme vyrovnaný úplně tak první šestka třeba a pak už jsou velký rozestupy, ale u kluku třeba prvních 20 může vyhrát jako kdokoliv. No a pak ještě, jak jste přišla na to s tím knírem, že si děláte toho kníra, to je dobrý nápad. To jo, no, já jsem doufala, že se mě na to nezeptáte. Na mě že se na to nezeptal? No právě, protože se mě na to ptá každý. No, tak... mohli bychom to přeskočit, ale no, proč? No, no, no. Tak protože... Víte, proč se vás ptá každý, protože to všechny zajímá, že? No, ale tak já už myslela, že když se mě na to ptají všichni, že už to vědí. Po třeba těch 14. To bychom museli udělat nějaký dotazník, jestli už to všichni vědí. No. Já myslím, že ne. No tak máte to jako talisman, ne? No, asi jo, já na to moc nevěřím, na ty talismany, ne. Jenom je to taková sranda z 2011, já vám to teda řeknu, tak 2000... Díky. 2011 to vzniklo, byli jsme na seniorském mistrovství světa a můj kamarád, nebo náš kamarád Polák, Mateusz Ligocký, si nechal na ruský knírek jako Adam Mališ. No, podle toho Poláka. No, protože je to jeho idol a chce i v Polsku udělat reality show, že se stane jako ski jumperem, tak to. No a tak já jsem se teda hecla, namalovala jsem se ho taky a byla jsem pátá, to bylo do té doby nejlepší umístění. Takže jsme to brali, že to jako, že je to sranda, že to nosí štěstí, tak do té doby, od té doby to maluju. A máte na startu třeba nějaký rituál? To bývá. Asi takový, který jako dělám automaticky. Těch posledních pár minut, když tam jste připravená? No, tak tam se tak nějak jako uvolňuju, že si vždycky uvolňuju ruce, nohy do dřepu, do maximálního vždycky a tak. Ale je to takový automatický, že to není jako, že bych se neuspěl. A sakra, neudělal jsem to, musím to jo, zkusit, to ne. A trenér třeba, než tam jdete, tak co říká? Už radši nic, většinou. Už radši no, nic, no, no, no. Oni už jako
Oni mluví hodně v průběhu tréninku, takže ten už posledních pár let se říká, že už nebudou mluvit. On už to stejně asi nemá cenu stejně, že už člověk jako ví přesně, jak to má dělat. Že by vám řekl zaber nebo povzbudil vás? Se mnou tam stojí vždycky fyzioterapeutka Hanka Strachotová, takže říká makej, nebo pojď do toho. Jo, Jakub Fleischer vlastně se vždycky zahlásí do vysílačky a zeptá se mě, co jsem, tak já odpovím, že jsem agresor. Jo. A pak teprve jako... On řekne, co seš a vy řeknete agresor. Agresor. A ty soupeřky hned si posunou helmu, ne? Když já to říkám jako normálně, tak jako agresor. Že právě nám se nelíbí, když tam oni do sebe bouchají a tak pořvávají. Já jsem si všem, že některý do sebe tak... No, to je taky divný, takže to mi nedělám. A to sám nezdá? No nevím, já jsem se vždycky, když jsem ze začátku jezdila s nimi, tak jsem se hrozně bála jich vždycky a ono pak... Pak jste zjistila, že Zagreb už je a pak přijede osmej, že jo? No. A dělá taky, že se jenom čistí od sněhu. Občas to tak je. No. A pak tady máme ještě jedno video, to se vám bude líbit. To je zase takový, bych řekl, relaxačky. Podívejte. No a tak... To je taky dobrý, ne? No, tak... Tohle bych taky zvládnul asi. No, to pozor, to není vůbec lehký. My jsme tam právě byli jako takhle... My jsme tam měli různou stranu, protože to je právě jako Fleischer, Flaška, ten druhý trenér, sochař. To je ten trenér? No. On to nerozdobáněný taky hodně, že jo? A to vyloženě baví, ale no, že jo? Protože... To vypadá, že ten na tom trošku ujíždí, ne? No. Vlastně jeho kamarádů taková velká chata a my jsme tam byli sami a bylo to docela sranda a skočili jsme na tuhletu nafukovací věc a ono se opravdu na tom nešlo hrozně udržet, tam byly záběry i předtím a my jsme tam padali fakt jako čtyřikrát. Já jsem si všiml, on to tak hladí po krku, že... No a pak já jsem na to přišla právě, ten první záběr, že jako jsem na to přišla a mě se z toho hroznou srandu, že jako se na tom dokážu udržet. On je taky blbý, ale tak my máme furt tyhle blbý srandy, takže to těžký s náma, no. No a tak vy jste zatím jako celý ten tým jste docela v dobrým rozpoložení, ne? No, je to v pohodě. A jaký jste měli servis od státu? Ne, já si musím říct, že Český olympijský výbor, pan Jirka Kejval a spol mi vyšli maximálně vstříc. Dostali jsme právě příspěvek přímo na JPho, na servisáka, aby jsme se ho mohli dovolit. A jde to zaplatit, aby on nemazal jiným? Tak on nás má docela rád a on se nás vždycky zeptá. Chodí za ním lidi, že chtějí, aby to... A když naši kluci na závodě, nebo když tam není nikdo z kluků, tak nějakému klukovi klidně namaže. Jde o to, aby prostě se to netlouklo. No, tak aby nemazal všem, to by jako... To ne, on je moc nemá rád, on už mazal u Kanaděnů, s těma se pohádal, mazal u Francouzů, s těma se taky pohádal a teďka je u nás. Jak mu to asi trvalo dlouho, než se pohádal? No, on je takový docela vyzevlený a my taky, takže si myslím, že u nás jako vydrží nějakou dobu, protože oni všechny ty týmy jsou takový striktní, že musí prostě všechno tamhle to a my taky plno věcí zapomeneme a nevím co všechno, takže on si docela sedíme. Vy jste takový free prostě. O to ani nejde, my bychom třeba ani nechtěli být, ale prostě jako... To jde automaticky, no, plno, jakože někdo prostě sobě takový zapomnětlivý, obzvlášť třeba Marek Jelínek, trenér, ten je takový. No tak jde o to hlavně mít to prkno sebou, teda každopádně asi... No, tak to míváme, to je... Helmu, to máte i náhradní asi, kdyby něco, ne? No, to jsem neměla, ale jako... Neměla, no, ale nezapomenu jí zdát, no. No a teďko jste olympijská vítězka, to je jako něco. Asi jo, no, asi všichni mi to říkají. Říkají, no, já vám to taky říkám. Tak to teda... Je to něco, na, co říkáte tomu, co se pak děje kolem vás? No, já to nemám moc ráda. Nemáte, já jsem pár dní po olympiádě, co jsem vyhrál, jsem nějakou krizovku, že jsem si vůbec říkal, jestli jsem se na to neměla vyprdnout, že jako vyhrá to, protože mě to hrozně vadilo. Jo, že jste měla pomalejš a byl by klid. No právě, protože oni mě pak všichni otravovali a tak a mě to úplně nebaví. To chápu trošku. Jsem říkal, že teďka nedávno jsem říkala, že bych si přála, abych měla takovýto blikátko jako muži v černém, že bych všechny blikla a aby zapomněli, že jsem vyhrála, že by to bylo jednodušší. Jo, že by ten... Ale tak zase pomůže tomu sportu, takže ono jakoby, samozřejmě jsou tu kladné stránky, to určitě. Ale... No to vám pomůže, no a pomůže to i tomu sportu, tomu odvětví, že jo, a budete mít určitě i lepší podmínky pro ten sport, ne? Jo, tak já doufám, že i nějaký lidi se přijdou, nás to v Čechách dělá. Jako 30 třeba. 30? Ne, to ne. Ale jako je to vždycky zábavný, když dorazíme na Dolní Moravu, kde dost často je mistrství České republiky, tak se tam sejdou i lidi, kteří to jezdili dřív. V 90. letech se toho jezdilo tady hrozně, těch závodů. Jo. Takže to je vždycky sranda, že přijedou a potkáme se a je to taková i oslava. No ale kolik lidí asi je dneska teda v tom? Tak v reprezentaci jsme
Ježiš, teďka někdo končí, někdo začíná. No tak 2-3 holky a 3 kluci. 4. No ale myslím, tak kolik je tak těch lidí, co to dělají na takový špičkový úrovni odhadem? Myslím, s těma trenérama. No, my. To jsme všichni. Pak ještě junioři 2, ale to je všechno. No, tak to už jste vyjmenovala. No. No a doma byli šťastný, ne? Jo, tak to oni jsou taky v klidu, že to ne, jako jsou šťastní, jako ale neřeší to nějaký. Ale zase je první. Ne, mám kdyby hodně šťastná a taťka ten to má tak jako na háku, že jako samozřejmě rád, ale nejsou nějaký, že by, já jsem pak měla i tajnou jako, že jde okolo s konví a říká, koliká ta první, no a teda. No, tak jako táta to nahrál u rodičů, u svých, u babičky s dědou, takže u toho nebyl. Že táta jel do k babičce s dědou, aby to natočil jim. Na video. Ty jsou do toho taky zapálený. Babička a, s dědečkem. No, děda to sleduje na internetu a všechno. No. Ale tak, já nevím, no, tak já jsem měla třeba, když jsem se vrátila z olympiády, tak 2 dny potom jsem měla tajnou oslavu a oni ani nedorazili. Oni právě táta, že byl doma, máma pracovala, segra ve škole, tak jakože jsme se mohli dovíct do Prahy a tak, ale oni to nějak ne, to, no, oni radši doma. A vy jste taky taková, ale ne? No, radši doma. No, tak, jako když můžu něco dělat, tak radši doma. Teďka samozřejmě ne, ale normálně jo. Eva Samková. Já jsem vám ještě nedala dárek. Já vám dám. Já tady mám pro vás. Já teda nevím, jestli se teďka zabírá, ale. Tady máte ode mě tričko. Ježiš, děkuju. A knírek. Jo. Děkuju. Já vám.